Je to Batman. Natrhnutí ho bohákem. Natrhnutí ho bohákem. Freddy kom, Freddy kom, Freddy kom, Freddy kom, Freddy kom. Natrhnutí ho bohákem. Natrhnutí ho bohákem. Natrhnutí ho bohákem. Natrhnutí ho bohákem. Drevo, kocúr. Drevo. Kocúr. Veveruška. Kocúr. Vítáme vás při další lekci. Ale skute! A co na to naše šéfredaktorka se skelnýma očima? 1, 2. Freddy jde. 1, 2, Freddy. Ich komme. Kom, Freddy, kom. Ich komme. Už tiše! Po slovensky. Veverčička. Drevo, kocúr. Drevo. Kocúr. Veveruška. Kocúr. Papa.